va presser sur le macadam. Il sort du 13 rue de la Rétame. Il fuit sa journée si banale pour l'oublier dans une arrière-salle d'un vieux PMU douteux. Jmenuji se Agáta, jsem z Olomouce, jsem tady v NIM na české sekci na Lysé Dode. Jsem tu teďka 4 měsíce, ještě mám před sebou další 2 roky. Na tuto českou sekci jsou vybírány jenom holky. Toho jsem se třeba bála, protože jsem se bála, že tu bude taková slepičárna, že jsem se vždycky víc bavila s klukama. Ale tady na české sekci jsou jenom holky, ale v celé škole jsou i kluci a mám tady klučičí kamarády a není to, jak jsem se obávala. Vždycky jsem měla chuť si jít studovat někam do zahraničí, zvlášť do Francie, mám ráda francouzskou kulturu. A vlastně tím, že jsem se sem dostala, se mi splnil tak trochu sen. Mně se třeba líbí velmi francouzský školní systém, protože oni tady dávají větší důraz na to, aby jsme pochopili informace, které nám chtějí předat učitelé, aby jsme je pochopili, než aby jsme se je slepě naučili, aniž by jsme to chápali. Což mě naprosto vyhovuje. La présence de la section tchèque au lycée Alphonse Daudet, c'est aussi permettre aux camarades français, aux lycéens français, de découvrir ce que peut être l'histoire d'une jeune démocratie. Et ça, c'est quelque chose de particulièrement nouveau pour nous. Et enfin, accueillir nos élèves tchèques, c'est voir déjà des jeunes filles, puisque nous n'avons que des jeunes filles, qui vivent pleinement ce qu'on appelle l'Europe. Pour elles, l'Europe, ça n'est pas une simple théorie, c'est déjà découvrir d'autres pays. Et je crois que cette ouverture sur l'Europe est particulièrement précieuse pour nos élèves. Já jsem Matěj, je mi 18 let, pocházím z Olomouce a nacházíme se na Carnotově liceu v Burgundsku v Dijonu ve Francii. Já jsem se o tomto projektu dozvěděl ve škole a velmi mě to nadchlo, protože jsem vždycky toužil potom vycestovat takhle, ať už za studiem nebo za životem. Když sem vlastně přijedete, tak jste ve třídě s Francouzema a není problém prostě se začlenit do kolektivu, protože oni sem přichází taky úplně jako nová třída, vlastně neznají se mezi sebou většinou. Já tady studuju 3. rokem, bydlíme na internátu, holky bydlí sami, kluci bydlí po 2 a přes víkendy jsme v rodinkách ve Famille d'Accueil, které se o nás starají, jsou to většinou velmi sympatičtí lidé, s tím, že se domů do Česka vracíme v podstatě každých 6 týdnů nebo každých 7 týdnů a máme vždycky 2týdenní prázdniny. Le projet du lycée Carnot repose sur des valeurs, notamment des valeurs humaines. Et la section tchèque concrétise énormément ces valeurs, notamment à travers l'ouverture culturelle, la connaissance de l'autre et la fraternité. C'est une richesse énorme et nous souhaitons cultiver cette richesse parce que c'est comme ça que passe la construction européenne. Bála jsem se třeba, že tu bude hodně učiva, že nebudu stíhat svoje mimoškolní aktivity a tak. Ale naopak, tady je spoustu možností, co po škole dělat. Jsou tu holky, které mají výtvarku nebo dokonce kurzy letectví. Třeba já chodím do dramatického kroužku. La section tchèque apporte beaucoup de choses à la vie de Nîmes. C'est vraiment une histoire entre nos deux pays, une histoire d'amitié, mais aussi une histoire d'amitié locale, avec ces jeunes filles qui arrivent toutes jeunes, à 15 ans à peine, connaissant pas la région, connaissant pas Nîmes, un système scolaire différent. Et elles sont un exemple pour les élèves nîmois. Elles apprennent très rapidement le français. Elles nous parlent aussi de leur pays, de leur propre pays, de l'histoire de leur pays. Et c'est vraiment un exemple non seulement de réussite, mais d'identité culturelle. Ma déesse.
Jsme tady taková česká komunita, bydlíme přímo v areálu školy, máme každá svůj vlastní pokoj, děláme hodně věcí spolu, jsme si hodně blízké, jezdíme na výlety a tak. Máme možnost navštěvovat různé sportovní kroužky a sportovní aktivity, chodit do divadel, na koncerty. Jsme hudebníci, tak máme možnost navštívit studia hudební. Když přijedete sem a máte třeba pocit, že jste se v Česku naučili francouzsky, tak to není úplně pravda, ale po prvním roce v podstatě rozumíte už úplně všechno a jste schopni mluvit souvisle, produkovat rozsáhlé slohové práce ve francouzštině a nemáte žádný problém. Máme možnost si vybrat ze tří sekcí zaměřených, přírodovědná, ekonomicko-sociální nebo literární sekce, s tím, že ty předměty, které si vybíráme zvolením jedné z těch sekcí, jsou potom maturitní předměty. La section tchèque à Dijon, elle existe depuis 1920 avec des ruptures, des continuités, mais en tout cas, c'est historique à Dijon. Et pour eux qui peuvent bénéficier de cette scolarité au sein d'un établissement prestigieux comme le lycée Carnot. Et c'est pour eux aussi l'opportunité de découvrir Dijon. Et tous les ans, ils y reviennent avec plaisir. Ce sont des ambassadeurs pour notre ville. Ils occupent tous des métiers intéressants, à responsabilité à travers l'Europe et le monde. Et nous souhaitons poursuivre ce partenariat le plus longtemps possible. Zjistíte, že tím, že jste vystoupili z té své komfortní zóny, kterou jste měli v Česku, s tím, že vám prostě rodiče pomáhali a takhle, tak se neskutečně osamostatníte a otevře vám to dveře v podstatě do celého světa. Toto studium v zahraničí ve Francii vám může hodně pomoct do budoucna, protože máte vlastně cizí jazyk, ze kterého máte maturitu na úrovni rodilého mluvčího, což je úžasné. A co ještě k tomu říct? Za nic bych neměnila. Un courant d'air vient de me transporter tout près de mon refuge préféré. Un soupir m'a soudainement rappelé où se cachaient tant de délires fruités. C'est tout au bout du tunnel de l'ivresse que ma raison vagabonde et s'empresse de s'y noyer. Posculture enchanteresse, j'ai trop aimé mes vers. Oh ma déesse, oh ma déesse. Un vieux compère vient de m'inviter à partager ses saveurs avinées. Oh, du haut de ses 3 grammes, il m'a révélé où se cachait tant de délices secrets.